Ohromné škody utrpěl při povodni domov důchodců v Šestudy. Jeho obyvatelé, kteří jsou nyní umístěni v okolních domovech důchodců, by se rádi co nejdříve nastěhovali zpět. To však zatím není možné, proto jsme se zajeli do Červeného mlýna podívat. Paní Šindelářová, jaké škody napáchala povodeň v Červeném mlýně? No tak odhadlo se to na 10 milionů. A když jsem dostala teďko nabídky a předpokládaný ceny oprav, tak to vylezlo na 14,5 milionu. Co všechno bylo zničeno? Všechno. Nechá se říct všechno. Dům a veškeré vybavení. Jak vysoko byla hladina vody tady na Červeném mlýně? 80 cm v prvním patře. To znamená přízemí zcela a první patro hodně. Jak to vypadá teď? Ty zatopené místnosti už jsou zcela vyklizené asi? Jsou vyklizené. Dá se říct, že omítky jsou dole i někde stropy, někde podlahy. Je toho udělání tady hodně a hodně práce ještě před námi. A co všechno bylo zničeno? V tom přízemí jste měli, tuším, jídelnu, několik pokojů, kuchyň? No bylo zničeno všechno. V jídelně jsme přišli o všechno, to znamená, že teď se objednává úplně zcela nové vybavení, jak do pokojů, do jídelny, do prádelny, do kuchyně. Co, z čeho mám radost, a co je už nový, tak je kotelna. Už tady měsíc máme kotelnu v pořádku, máme tady teplo, takže dům může vysychat. Rozhodně to tomu pomůže, protože to je jediný možný vysychání, který tady máme, žádný vysoušeč nemáme, nesehnali jsme. Ani bychom je nemohli použít, protože nemáme tady elektriku ještě zapojenou, je to tady všechno odpojené, protože ty omítky jsou pryč příčky, takže ta elektrika tady není, musí se sem přivádět jenom z jednoho místa, co nám tady elektrikáři jako zapojili, a jinak je to tady katastrofa. Jak je na tom první patro? Tam tady voda sahala do výšky 80 cm, jste říkala. Takže místnosti musely být taky zařízení, všechno zlikvidováno. Bylo to všechno zlikvidované, protože jsme sem přišli po tom týdnu nebo 10 dnech, tak už se noční stolky rozebíraly, skříně taky, prádlo, i dá se říct madrace, to všechno bylo mokrý, už tam na tom byla plíseň, takže hygiena samozřejmě řekla, že všechno musí přijít pryč. Takže to se všechno zlikvidovalo, odvezlo se to na zavážku. A teď se pokračuje teda v opravě přímo místností, ale došli jsme takovému nemilému zjištění, že ty trámy, které tam byly na stropech, tak jsou v hlavách, v tom zhlaví, kde jsou uloženy ve zdech, nahnilý, takže se bude muset dělat úplně nová konstrukce stropu. Takže to bylo to nemilé překvapení. Další místnosti v prvním patře jsou některé obyvatelné? Ani jedna. Dá se říct, že v tomto objektu není obyvatelná ani jedna místnost. Zůstalo uchráněno akorát podkroví, kde my máme půdní ve stavbu kanceláře, tak to bylo uchráněné, jinak všechno ostatní je pryč. Jak dlouho předpokládáte, že vám bude trvat, nebo stavařům, zprovoznit opět první patro? No, nedala jsem jiný termín než Vánoce letošního roku, protože lidi jsou pryč, lidi jsou na několika místech a neustále se chtějí samozřejmě vrátit domů. A dělám všechno pro to, aby ty Vánoce letošního roku minimálně 30 lidí se vrátilo nazpátek. Chtěla bych, aby bylo všech 44 doma. A asi se jim podaří jenom těch 30. Díky ohromnému úsilí ředitelky domova důchodců v Šestudy, paní Šindelářové, se zdá, že budova Červeného mlýna, která je zařazena do Fondu národních stavebních památek, bude zachráněna. A snad se splní i naděje prvních 30 obyvatel, že se budou moci ještě do Vánoc nastěhovat zpět.